Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal vsetínský starosta Jiří Růžička. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, končí rok 2018, ve kterém jste nastoupil na post starosty města Vsetína po Jiřím Čunkovi. Jak ten rok hodnotíte? Pro mě to byl určitě rok plný nových zkušeností, protože jsem, jak jste říkala, vystřídal Jiřího Čunka na jaře tohoto roku a spoustu věcí jsem se musel nějakým způsobem naučit a nějak vstřebat, což si myslím, že proběhlo a ono určitě mý spolupracovníci a i občané to případně mohou posoudit. Ten rok byl zajímavý, nebo ten čas celý byl zajímavý, byl i trošku hektický, řešilo se spoustu věcí. Taková hlavní věc, která mě zaměstnávala a ve které jsem byl zapojený, tak a řešili jsme, bylo právě otázka přednádraží a stavby galerie, protože víme, že právě na jaře se odehrálo to, že měla začít stavba nové nákupní galerie a investor, společnost Valatrans, od tohoto záměru deklaroval, že odstupuje, což pro město nebylo přijatelné, protože právě dispozice té velké varianty sebou nesly propojení právě na zřízení nového a vybudování nového vlakového autobusového nádraží a také i na zkvalitnění prostorů v přednádraží. Proto jsme teda dlouho a intenzivně jednali se společností Valatrans, což samozřejmě bylo i časově náročné. Končí rok a zdá se snad, že ta investice je zachráněna. Jak to hodnotíte? Nakonec vy jste teďka schvalovali rozpočet na příští rok 2018 a v tom rozpočtu už jsou zahrnuty investice právě na podzemní parkoviště, které by mělo být součást toho celého řešení. Je to opravdu tak. Pokud Valatrans bude stavit velkou variantu, jakože po včerejším zastupitelstvu, které proběhlo a odsouhlasilo poslední smlouvu, kterou bylo potřeba vyladit a byla to i podmínka společnosti Valatrans, aby zastupitelstvo schválilo určitý počet a druhy smluv, které by ošetřovaly tu budoucí spolupráci. Tak včera zastupitelstvo schválilo poslední z těchto smluv a mělo by tedy dojít k podpisu smluv mezi městem Vsetín a společností Valatrans a měly by ty práce být de facto zahájeny. Pokud tomu takhle dojde, tak město Vsetín by mělo stavět své podzemní parkoviště, které by bylo situováno v místě vyústění podchodu z vlakového nádraží. A to parkoviště by tedy čítalo zhruba 50 míst. Dalších 110 míst nebo zhruba 100 míst by mělo být pod právě tou zmiňovanou nákupní galerii. Pojďme si se podívat na ten rozpočet trošku hlouběji. Zkuste mi ho okomentovat. V tom příštím roce by mělo být vůbec rekordně vysoké investice. Kam všude budou městské peníze směřovat? Je to pravda, ten rozpočet je postaven jako schodkový s tím, že schodek máme krytý jednak kladným výsledkem hospodaření z předchozích let a také předpokládáme čerpání krátkodobého finančního úvěru právě na zbudování zmiňovaného podzemního parkoviště. Ten schodek rozpočtu v celku by měl být téměř 200 milionů korun a počítáme tedy s příjmy rozpočtu něco kolem 600 milionů korun a výdaje rozpočtu v okolí hranice 800 milionů korun. Ten rozpočet je vyšší, i ten schodek je vyšší, než býval v minulých letech, ale je to způsobeno také tím, že zejména příjmová část rozpočtu byla navýšena a to o to, že je vyšší výnos daní celostátních, protože ekonomice se daří, tak i města mají více peněz z daní. Očekáváme také nějaké další finanční transfery plynoucí z převodu pozemků kolem nádraží a dalších souvisejících staveb. A na straně těch výdajů rozpočtu je potřeba poukázat na to, že také jsme teďka v době zrovna, kdy se navyšuje minimální mzda a úroveň mzdy vlastně ve všech pozicích průřezově, což samozřejmě se odráží i ve výši nákladů rozpočtu, které musí město sanovat. Co se týče té investiční části, jsem rád, že se nám podařilo dosáhnout konsenzus na poměrně širokém výčtu akcí, ať už počínaje dopravními stavbami ve městě, přes školská zařízení,
které taky potřebují investice, tak přes sportoviště a podporu sportu jako takovou a samozřejmě také podporu zřizovaných organizací a také neziskových organizací, ať už působí v sociální oblasti nebo v kultuře nebo v tom takzvaném amatérském neprofesionálním sportu. A pojďme si trošku konkrétně podívat na ty investice v dopravě, které připravujete. Ty by měly být v objemu téměř 100 milionů korun nebo 101 milionů korun. Jedna z nich by měla být například okružní křižovatka na ulici Generála Klapálka. Zkuste nám přiblížit ty investice, které připravujete nebo které by měly v tom příštím roce proběhnout. Tak tady v tomto řešení konkrétně té křižovatky na ulici Generála Klapálka si uvědomujeme to, že není příliš dobře dopravně řešená situace u Růžičku, zejména v době špičky, kdy lidé potřebují rychle vyjet z města a to se jim díky kolonám a řízení křižovatky nedaří, takže pak se stávají realitou kolony aut, které se táhnou až k Věžovému domu, potažmo kolony aut, které se táhnou luhem až v podstatě ke křižovatce, teda k točně u technických služeb. Tato situace není dobrá, proto chceme řešit koncepčně ulici Generála Klapálka do budoucna s výhledem, aby tento výjezd z města v podstatě byl méně problémový. Ta okružní křižovatka je první krok, měla by vzniknout v prostoru u Skláře před obchodním domem Hypernova a řešila by teďka tu stávající křižovatku, která tam je a bylo by tam také připraveno napojení na plánovaný výjezd, který by se měl v budoucnu, nebo očekáváme, že by v budoucnu v delším časovém horizontu měl být zbudovaný mezi poliklinikou a také nemocnicí. Vy budete vlastně investovat i do příprav na vybudování spojovací rampy silnic 1/57 a 1/69 v Rokytnici. To je to problematické křížení, kde bylo v minulosti spousta dopravních nehod. Pokud vím, tak je to vlastně státní silnice, tedy by tam mělo investovat ředitelství silnic a dálnic. Jakým způsobem do toho bude vstupovat město? Je to tak. Hlavním investorem této akce je právě ředitelství silnic a dálnic, protože tato silnice jim patří. To místo, jak říkáte, je velmi problematické. Dochází tam k řadě nehod a v případě toho, že se ta rampa zrealizuje, tak by mělo právě dojít k bezproblémovému sjezdu z Valašského Mezříčí do Zlína a naopak k bezproblémovému výjezdu, kde by nedocházelo ke křížení komunikace ze Zlína směrem na Slovensko. Stávající křižovatka, která je nad čerpací stanicí Shell, tak by sloužila pouze pro odbočení směrem do Valašského Mezříčí anebo pro sjezd směrem ze Slovenska. Takže věřím, že se jednak teda zvýší průchodnost tohoto místa a také se výrazně zvýší bezpečnost. Ta část, co město by mělo realizovat, je část, která je na městských pozemcích, to znamená, plánujeme investovat do rekonstrukce nebo vybudování nového parkoviště v prostorech u Kotova. Plánujeme také zbudování místní komunikace z toho kruhového objezdu, který by tam měl vzniknout. Tak plánujeme vybudování místní komunikace, která by vedla potom směrem na Lapač a vlastně sloužila by jako kapacitní příjezd k Lapači, potažmo do zadní části vlakového nádraží. Takže ty investice městské se týkají té naší části na místních komunikacích, zejména teda prostor za Kotovem a úpravy, přesuny zastávek a podobně. Vy jste zmínil ten Lapač, vy poměrně hodně plánujete investovat právě i do Lapače a vůbec do sportovních zařízení. Buďte konkrétní. Co se týče Lapače, tak už několik let probíhá série rekonstrukčních prací. V podstatě v roce 2017 i v roce 2016 město investovalo částku přesahující 10 milionů korun do zmodernizování právě budovy Lapače. V letošním roce konkrétně byly opraveny šatny domácích a bufety a došlo k nějaké výmalbě, opraveny část sociálních zařízení. V příštím roce chceme pokračovat další etapou a měly by být v obdobném rozsahu, jako se tomu dělo u domácích, tak opraveny šatny hostí a další část sociálních zařízení. To je opět investice, by si měla vyžádat náklady více jak 10 milionů korun. Co se týče podpory sportu jako takového, tak společně s podporou činností neziskových organizací v sociální oblasti a v činnosti organizací v kultuře jsem rád, že se nám do rozpočtu podařilo prosadit 15% navýšení dotací, které právě
by měli reagovat na zejména na zvýšené požadavky zajištění mest, potažmo na zvýšené provozní náklady těchto ať už sportovních klubů nebo neziskových organizací, které vznikají například se zdražením energií. Poměrně velká diskuze se na zastupitelstvu vedla i kolem dotace nebo příspěvku pro vsetínský hokej, pro seniorský vsetínský hokej. Nakonec jste schválili dotaci 3 miliony korun na příští rok. Prosím, okomentujte tady tuto situaci. Hokejisté s tímto nejsou úplně spokojeni. Ta situace je taková, že máme ve Vsetíně jednak hokej mládežnický a dětský, což je právě je to ten takzvaný neprofesionální hokej, který město určitě chce podporovat a také ho v minulosti podporovalo. A máme poté profesionální tým mužský hokejový, který vlastně tím, že hraje vyšší soutěž, než hrál v minulosti, hraje první ligu, tak se na něj pohlíží jako na profesionální sportovní tým. My jsme udělali především ve struktuře rozpočtu opatření, že právě ten hokej jako profesionální mužský jsme výjmuli z toho celkového balíčku podpory sportu a chceme ho posuzovat samostatně. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že chceme i samostatně podpořit samozřejmě ten neprofesionální hokej, protože myslíme si, že je důležité, aby probíhala práce s dětmi a mládeží a trénování hokejistů. Ta situace, co se týče té výše, tak je pravdou, že profesionální hokejový klub VHK Vsetínci podal žádost o dotaci na 8 milionů korun. My jako zastupitelstvo jsme schválili podporu ve výši 3 milionů korun, a to zejména z toho důvodu, že hokejový klub jako profesionální má už poněkud jiná pravidla podpory a vůbec udělení finanční podpory jako dohlížení nějakého režimu. To znamená, že není až tak jednoduché z hlediska nějaké evropské legislativy dát podporu profesionálnímu hokejovému celku. Tato situace je poměrně problematická napříč republikou. My jsme osobně navštívili některé z klubů, kteří hrajou obdobnou soutěž, to znamená první ligu, aby jsme zjistili, jakým způsobem k tomu přistupují jiná města. A chtěl bych deklarovat to, že chceme podporovat i mužský hokej. Jsme rádi, že se našim hokejistům podařilo postoupit a rádi bychom, aby se jim dařilo i tady v této soutěži. A proto si myslím, že i ta částka 3 milionů je dvojnásobnou částkou, kterou obdrželi hokejisté v tom roce 2017. Ta podpora nebyla v těch předchozích letech nikdy tak vysoká, to znamená i teď je to nějaké navýšení. A hlavně ta částka jsme schopni udělit v tom režimu podpory, který je takzvaně de minimis. A tento režim podpory je o tom, že Evropská unie nebo Evropská komise ve své legislativě stanovila hranici 200 000 euro na právě hokejový klub nebo nějaký podnik, který tuto podporu může získat v rozmezí 3 let. To znamená, že se bavíme o podpoře mírně převyšující částku 5 milionů korun, avšak rozprostřenou do období až 3 let. My jsme samozřejmě tu situaci diskutovali se zástupci hokejového klubu a nakonec jsme se teda rozhodli navrhnout tady tuto částku právě z toho důvodu, že jednak je vyšší než částka, kterou dostali v předchozím období, a také ještě si tím pádem necháváme nějaký prostor a rezervu na případnou podporu v následujícím roce, abychom ji byli schopni zadministrovat a zvládnout v tom režimu takzvaném de minimis. Jenom krátce, jak to řeší jiná města? Těch variant je více. Jiná města mají, určitě využívají také tu podporu de minimis a podporují takto hokej. Mají potom i nějaké jiné nástroje, které ovšem, když jsme si nechali udělat právní analýzu našimi právníky, tak se nám nejeví jako úplně bezpečné a v pořádku a chceme proto hledat třeba i nějaké další možné způsoby. Neuvažovali jste o majetkovém vstupu do té společnosti? V tuto chvíli to nebylo předmětem jednání. Jakkoliv jsou týmy, jak v první lize, tak v extralize, kde právě město je určitým majetkovým podílem nebo majetkovým vkladem ve společnosti zakořeněno. A samozřejmě tam potom určitá možnost podpory financí je, ale v tuto chvíli jsme tuto variantu nediskutovali. Myslím si, že by to vyžádalo poměrně další nějaké jednání, a které by byly zaměřené právě na vyjednávání podmínek tady s tímto spojených. Ten další důvod je, že také v historii město už bylo majetkově, nebo mělo majetek vložený do předchozího hokejového klubu, který dneska už není, je zlikvidován.
po finančních problémech, které měl, a v podstatě městu zůstaly ty dluhy tohoto podniku k zaplacení a v podstatě město muselo nemalou částku investovat na to, aby se tady tyto dluhy odepsaly a umořily. Pane starosto, poslední otázka, protože čas nám vypršel. Co byste popřál našim divákům do nového roku? Tak přeju jednak vám a i našim divákům mnoho štěstí a pohody. Přeju, abyste mohli prožít vánoční svátky v pokoji a v radosti, abyste si mohli vychutnat tu atmosféru a v novém roce, abyste se těšili plnému zdraví a mnoho elánu. Děkuji vám. Dámy a pánové, to byl pan Jiří Růžička. Děkuji. Naschledanou.